Je to o statečnosti člověka, který dokázal vlastně jako jediný vzdorovat tomu nátlaku, který na něj byl činěný. Je to o Františku Kríglovi, který tvořil součástí vládní garnitury v roce 68 a vlastně, když je odvlekli do Kremlu, tak on byl jediný, který nepodepsal ten souhlas s tím vstupem vojsk Varšavské smlouvy do Československa. Byl to asi můj nejobtížnější film. Byla to látka, která je velmi komplexní, která je složená prostě z mnoha sekvencí, které jdou velmi rychle po sobě. Musím říct, že to bylo vyčerpávající. Měl bys si odpočinout, takhle za chvíli skolabuješ. Musíme to dotáhnout do konce. Já jsem vyrůstal na Vinohrade. Chodili jsme italskou ulicí do Rígrových sadů, kde on bydlel. Vždycky tam stál estébácký auto a říkal, to tady hlídají Krígl. Je pravda, pane primáři, že jste jako jediný nepodepsal? Proč je tady takový svinstvo? On byl poměrně velký jaksi medicínský pedant. Všechno muselo být na svém místě, byl poměrně přísnej. Ten kolektiv ho respektoval a oni ho respektovali nejenom jako lékaře, jako internistu, jako primáře, ale jako člověka. Tomáš mě okouzlil, protože on má tu lidskou zkušenost, tu hereckou zkušenost, ten pozitivní přístup, protože ne každá hvězda vlastně je tak velkorysá jako on. On přijde, přinese dobrou náladu, vypráví vtipy, nikdy si nestěžuje, není mu zima. Byla to trefa. Je to vždycky velký problém hrát bistu. Jo? To znamená někoho, kdo skutečně existoval. Máte odpovědnost za to, jak ho diváci uvidí. Já tomu říkám, že vlastně my vytváříme historii. Nastudovat gesta a nastudovat jeho mimiku by byla nápodoba. Zase to musí být člověk autentický a ať člověk chce nebo nechce, musí se do toho promítnout i on sám, neboli já. A my máme tu odpovědnost udělat toho člověka vrstevnatýho, barevnýho, komplikovanýho a nikoliv jako nějakýho pohádkovýho, kladnýho, literárního hrdinu. Od dětstva má zaujíma historie, takže nemal jsem problém se do toho zahlbit. Skôr jsem iba, povedzme, ještě rozšířil ty svoje informace o téme, kterou hráme, alebo aj o osobe Alexandra Dubčeka. Samozřejmě, že je to výzva. Je to persona, kterou poznají všetci Česi, Moravania, aj Slováci a možno každý je tým pádom odborníkom na to, ako by mal vo filme vyzerať, ako by mal pôsobiť a tak ďalej. Ale není to kopírák, je to, som to ja a to sa nezmení, je to moja osoba a tlmočím nie vonkajšie prostriedky, ale vnútorný stav a myšlienky a Dubčekové. Všechno v pořádku, pane doktore. Dejte nám čas. Moje postava se jmenuje doktor Smrčka, což byl voják, lékař, který doprovázel delegaci do Moskvy. Byl vlastně lékařem, který se tam staral o ty státníky. Když tam s námi hráli ty ukrajinský herci, kteří byli skvěle vybraný jako do podoby těch ruských státníků nebo těch sovětských představitelů, tak mě musím říct, nebylo úplně dobře. To je jako jedna, řekl bych, z nejsilnějších věcí na tomto filmu, že prostě máme autentické obsazení. Já jsem z nich nadšený. Prostě vnesli do toho to, co já miluju
A to, co jsem použil i třeba ve filmu Lidice, že když je tam Němec, tak ho hraje Němec, jo? Ne nějaký český herec převlečený za Němce. Slava Ukrajině, děkujeme Česko. Я Сергій Дешевський, актор. Я хочу сказати, що дуже приємно нам, українцям, і ми цінуємо, що весь світ підтримує Україну. Тому що, якщо казати про Чехословакію того часу, Кригелю і компанії було важче, мені здається, тому що вони були наодинці з Радянським Союзом. І все ж таки Чехословакія витримала. Починайте операцію «Дунай». Це благородна мета зняти такий фільм, де задіяні такі персонажі, які хотіли щастя своєму народу, в першу чергу, як мужній і далекоглядний Кригель. Ну, відповідальність, звичайно, це історична особа. Можливо, я не так схожий на генерального секретаря комуністичної партії Брежнєва. Але головне – піймати і відчути його дух. Дух людини активно, яка діє на процеси в світі. А це лідер, можна сказати, страшної країни Радянського Союзу ще тоді. Ми ж точили прямо в Буче. Jo, Буче – то місто, де ten útok byl u toho Kyjeva vlastně nejagresivnější asi. Takže přímo v tom místě jsme v listopadu roku 2021 natáčeli tento film. Měli jsme pokračovat na Ukrajině, ale vlastně okolnosti té invaze a té agrese ruský tu věc pozměnilo. Natáčeli jsme v Ostravě, natáčeli jsme na Pardubicku, Ukrajina, Polsko a natáčeli jsme v Praze. To je úžasné, že se tady našli ještě takový vybydlený prostory, které připomínají ty 60. a začátek 70. let. Ta autentičnost toho prostředí a ty kostýmy a ty kolegové, to je, já mám pocit, že jako bych tu dobu znova viděl před sebou, jako bych ji prožíval. Protože já jsem ho vlastně osobně znal, tak jsme se potom rozhodli vlastně na tom pavilonu A4, což je pavilon, kde i dneska je interní klinika, tak jsme se rozhodli na tu stěnu tam umístit pamětní desku s datem, kdy on tam pracoval. Ale musím říct, že tehdy, když jsme to tady prosazovali, tak nebyli všichni lidi, kteří byli nadšený. Tak říkali, proč to tam dáváme? Bojoval ve Španělsku, teď prostě byl kozák komunista a přece nebudeme oslavovat někoho takového. Určitě ten pohled na pana doktora Kriegla byl a možná ještě je kontroverzní. Já jsem moc rád, že tenhle ten film vzniká už proto, že jsou za námi generace lidí, kteří samozřejmě to nemohli prožít a dokonce ani přesně nevědí, co se tenkrát stalo a co se tenkrát dělo. A co by si měli myslet o Františku Krieglovi? Rozhodně, že to nebyla černobílá postava s nějakým vyhraněným charakterem hrdiny. Важливість його надзвичайно велика. Актуальність безумовна, тому що ви бачите, що події 68-го року, які відбулися в Празі, 68-му, зараз відбуваються в Україні, тільки на значно більшій території і з значно більшими втратами людськими. Ми не будемо займатися ту історію, jak řekli už mnozí moudří, tak hrozí, že se budou některé věci z té historie opakovat. Já jsem přesvědčen o tom, že český národ reagoval na agresi Ruska na Ukrajině právě proto tak jednoznačně, že si neseme ve své paměti, ve svých duších to, co se přihodilo českému národu v roce 68. A je dobře to připomínat proto, aby pokud přijde někdy v budoucnu podobný jiný konflikt, aby ten postoj české společnosti byl stejně jednoznačný. Strach – это самое мерзкое, что может быть в человеке. Как один сказал известный человек, я не помню, что самая большая мерзость на Земле происходит именно из-за страха. Из-за страха. А мы не можем преодолеть этот страх, а Кригель может. И я думаю, что Кригель очень много изменит сознание людей. Я уверен. Камера уже бежит? Да, целую дубу.
si mi to neřekl.